Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Nordic Walking, nejen pro hubnutí. Nordic Walking, nazývaný taky severská chůze, se používá především pro hubnutí a jako zdravotní cvičení. Kde však tenhle druh cvičení vznikl a jaký je jeho přínos pro nás a naše tělo, se dozvíte v našem článku na webu. Odkaz na článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.